close your eyes. Pěkný vítr teda. Tomu GoPro to musí být úplně krásně spíše, ten vítr. Ale jinak krásný výhled, ještě. Prostě na vrchu. Za metru jinak, jo? Jo, už má, víš, jak je. Už pojedeme hledat v kodolu. Každopádně pěkný výlet. Potom žádný. Jsem tam spal celou noc. Jsem taky blázen, že jsem na to šel. Teďka v zimě, jaký tu je vítr. Budu pěkně nemocný. Rychle to krásně jde. A teď by mělo být maximum teda, jo? A už se rozjíždíme, už se rozjíždíme, už se rozjíždíme. Teď to